Do dvorany slávy hejtmana Plzeňského kraje letos opět vstoupily významné osobnosti. Jejichž život je úzce spjatý s naším krajem a mimořádné pracovní výsledky a úspěchy překračují hranici regionu. Do dvorany slávy byli v plzeňské měšťanské besedě slavnostně uvedeni Josef Bernard, Boris Kreuzberg a Pavel Horvát. Úspěšný kraj má úspěšné lidi a já jsem rád, že úspěchy mohu oceňovat a dnes do dvorany slávy byly uvedeni opravdu tři významné osobnosti. Takže bylo mi ctí a říkám, potřebujeme více Bernardů, Horvátů a Kreuzbergů. Josef Bernard spojil svůj život s plzeňskou Škodovkou. Tady začínal jako dělník a na pozici generálního ředitele svoji kariéru ukončil. Já jsem 35 let spojený se Škodovkou a právě proto svoje ocenění beru jako ocenění pro všechny škodováky. Děkuji za něj a velice si ho vážím a je to samozřejmě ohromná motivace pro mě, pro mé další působení. Sportovce, fotbalistu a nyní asistenta trenéra plzeňské Viktorky asi není třeba dlouze představovat. Je držitelem mnoha titulů a prvenství, ale asi nejúspěšnější část své kariéry zažil právě v Plzni. Pro mě to je důkaz toho, že lidi z plzeňského kraje mě vzali za svýho, byť jsem tady v uvozovkách jenom 7 let, který ve sportovním čase prostě je hrozně, hrozně krátká doba a nebo pro normální lidi je to krátká doba, pro mě je to dlouho a musím říct, že sám se trošku cítím jako Plzeňák, byť trvale žiju v Praze, ale jsem prostě v Plzni hrozně moc času a pro mě tohle je to největší zjištění nebo nejlepší zjištění, to, že mě ty lidi, který mě nejenom nominovali, ale i ocenili, berou jako svýho krajana. Boris Kreuzberg působí jako přednosta kliniky zobrazovacích metod fakultní nemocnice v Plzni. Do akademické funkce profesora byl jmenován v roce 2013. Já tady jsem spíš zase jako reprezentant nejenom kliniky, ale celé lékařské fakulty a de facto bych řekl i fakultní nemocnice. Čili veškerou tu odměnu, tu slávu já beru ne úplně osobně, ale beru jako vlastně takové ocenění té fakultní nemocnice, fakulty lékařské, toho akademického školského zdravotnictví, který přináší kraji, bych řekl, v tom zdravotnictví ten největší benefit, ten největší profit, protože opravdu jsou tam vědecké personality, ale také vynikající lékaři. Trojice osobností, kterou letos uvedl hejtman Plzeňského kraje Václav Schleis do pomyslné dvorany slávy, převzala z rukou hejtmana pamětní list a charakteristický kámen achát. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.